To se není pravda tohle. Oni vás tam nepustí. Dopůjte tady. Já stejně tady nemám tu kameru. Jo? Paní, tam nechoďte. Já tam nechodím. Já vás vyzývám, nechoďte sem, buďte za těm... Chodím tam. Nebo vás nechodil jako mě, nechoďte. To by se mohli zkusit. No, oni to zkusej. Uvědom si, že tady je policejní sál, že žijete. Nechodte na nohu, jo. Nevadí, co se... Jo. Aby nás museli každé